děti ze základní školy na Koryčanských pasekách zpívali a tančili v obřadní síni Rožnovské radnice. Město tady vítalo své nové občánky. Ty, kteří se narodili mezi dubnem a červnem letošního roku, přivítal starosta Radim Holiš. Se svým synem Václavem přišli také manželé Malíkovi. Myslíte, že jednou bude žít v Rožnově? Doufáme, je to naše první a doufáme, že tady bude spokojeně žít. No, chceš něco říct? Daří se jí dobře, si myslím, a já myslím, že určitě bude bydlet v Rožnově. Jméno vaší dcery? Rozálie Švábová. Já si myslím, že v Rožnově žít bude, určitě alespoň do doby, než bude chtít vyletět z hnízda. A věřím tomu, že Rožnov je tak krásné město, že se bude ráda vracet nejenom za bráškou a rodičema a prarodičema, ale třeba, že se jednou vrátí a bude se jí tady žít tak krásně jako nám. Díkej mi, táto. A dárek pro rodiče i své budoucí čtenáře připravila i Rožnovská městská knihovna. Knihovna se zapojila do takové větší akce s knížkou do života, takže od tohoto roku vlastně budou dostávat od knihovny takovou dárkovou tašku. Je tam knížka, takové leporelko pro děti, potom informace pro rodiče, audiokniha, no a hlavně je tam poukázka do knihovny, můžou na rok vlastně mít registraci zdarma. Vítání občánků pořádá město letos čtyřikrát. To příští proběhne ve čtvrtek 1. listopadu.